V neděli v 8, v pondělí v 5, alebo v úterý ve 12. Sledujte Plevel s Milou Majerem, nejslavnějším finským folkovým zpěvákem, který odjíždí brzo do Koreje, což je vtipný, bo tam teďkom přijel i ten druhý chlápek s tou patkou, s tou raketou lodí a vybombarduje tu severní, on teda do té jižní Koreje, ale otázka je, jestli se ještě někdy vrátí, někdy nevíš. Plevel, Miloš. Čau.